Po dlouhé době jsem si mohl s předstihem vyzkoušet horkou novinku a přinést vám tak hned v den představení první dojmy. Předem se hodí zmínit, že po všech těch únicích a odhadovaných cenách jsem se na S21 FE moc netěšil. Avšak Samsung má pro nás pár příjemných překvapení a ve finále mi z toho krátkého vyzkoušení přišlo, že Galaxy S21 FE 5G bude i letos daleko více konkurenceschopná, než jsem čekal. Minimálně vždycky na chvíli. Upozorňuji, že se díváte jen na první dojmy. S telefonem jsem strávil asi jen 15 až 30 minut. Tohle není recenze a nebudu tady nad vším vynášet soudy. Jedno si ale neodpustím. Tedy, já si toho neodpustím víc, chci vám dát alespoň nějaké dojmy, aby to nebylo jen přečítání tabulky parametrů, ale zpět k věci. Hned v úvodu si neodpustím jedno. Pocit z konstrukce je něco, co poznáte velice důvěrně, velice rychle. S21 FE je tentokrát krapet menší než S20 FE a jde to znát, byť podle mě dělá víc tvar rámu a zad nebo pocitově překvapivě nižší hmotnost než celkové rozměry. Novinka má 7,9 mm v pase a působí jako takový hybrid S21 a Galaxy A52. Vzhledově vlajka, provedením vyšší střední třída. Za to může především zvolená textura plastu a tvar zad, který je jako u Galaxy A52. Výsledkem je mobil, který působí velice dobře, ani v nejmenším levně, ale když jsem držel hned vedle S21, tak šlo zkrátka jasně poznat, kdo je tu ta pravá vlajka. I to změkčení plastu a kovový rám působily líp u základní Galaxy S21. Ještě jednou ale opakuji, že konstrukce působí dobře, bytelně. A telefon je v těch nových barvách hezký. Ne tak hezký jako S21, ale to je věc preference. Rozhodně je za mě FEčko hezčí než A52. Jakože o hodně. Vepředu máme pak 6,4 palcový Full HD AMOLED display s průstřelem pro nově 32 megapixelovou kamerku se 120 Hz frekvencí, 240 Hz odezvou na dotyk a čtečkou otisků prstů v něm. Takhle na pohled byl display v podstatě stejný jako u S21, jen větší. Co je super, tak je tu opět voděodolnost IP68 i 15W bezdrátové nabíjení, plus také 25W drátové. Není to nejrychlejší, ale postačí. Baterie se zastavila na hodnotě 4500 mAh, microSD slot tu nehledejte a jack pro sluchátka taky ne. Ale stereo reproduktory tu jsou, žádný strach. Jak přesně hrají vám neřeknu, ale z toho krátkého poslechu v celkem tichém pokoji to nebylo špatné. Žádný zázrak, ale ušlo to. Celkově je ta výbava fajn, dokonce je hodně fajn, ale žádný zázrak v roce 2022. To je zkrátka následek toho, že původně měl mobil být údajně v červnu 2021, poté v srpnu, ale kvůli nedostatku čipů a prioritách Samsungu v podobě ohebných telefonů jsme se ho dočkali až nyní. Nicméně, to ještě nemusí být tak na škodu, jak si myslíte. Chleba se totiž bude lámat hodně v tom, jak si dohromady sedne hardware a fotoaparáty. Na rozdíl od původní řady Galaxy S21 má nové FEčko ve svém těle Snapdragon 888 a ne vlastní Exynos. Ten doplňuje v základu stále jen 6 GB RAM a 128 GB úložiště. Ano, mohli jsme dostat rovnou 8 GB RAM jako u ostatních výrobců v téhle cenovce, ale to je malá daň za jiné přednosti telefonu, jako voděodolnost, bezdrátové nabíjení nebo o rok delší softwarová podpora, což se v levnějších budget vlajkách stále moc nenosí. Což nechápu, ale to je věc jiná. Nové One UI 4.0 založené na Androidu 12 je rychlé, plynulé a nedělá mnoho změn, ale nějaké tu jsou. Některá nastavení a nabídky vypadají trochu jinak, sem tam se něco přesunulo, grafika ikonek je trochu jiná a podobně. Hlavní jsou však novinky z Androidu 12. Ať už jde o více možností, co se nastavení zabezpečení a soukromí týče, včetně velice praktické historie přístupů všech aplikací k různým částem telefonu, nebo o nové barevné úpravy prostředí. Stačí změnit tapetu a telefon automaticky vybere podle ní barvy, do kterých by se měla nadstavba a nativní aplikace oblézt. Zkrátka, to samé jako v Pixelech 6. Přičemž, pokud se vám výchozí barevná kombinace nelíbí, třeba vám nepřijde vhodná barva centra rychlých nastavení, tak si můžete vybrat ještě z pár dalších připravených kombinací, které rovněž ladí s tapetou. Případně můžete tohle hraní s barvami zcela vypnout. Tohle je za mě velice nedoceněná funkce Androidu 12, jelikož díky těm barvám proměníte jen tapetou prakticky celé prostředí telefonu a nezačne vás tak rychle mobil nudit. Nenadarmo se říká, že nová tapeta, nový mobil. A tady to platí trojnásob. Super funkce, obzvláště v případě Samsungu, který používá stejně jako Google ve všech svých aplikacích. Jsem zvědav, jak si s tímhle poradí potom třeba takové Xiaomi ve své nadstavbě. Podle mě ne moc dobře. Nebo se na to rovnou vykašle.
co si budem, spíš ta druhá možnost. Pryč ale od nadstavby. Já říkal, že nejde o hardware, ale o to, jak si sedne dohromady s foťáky. Galaxy S21 FE má totiž prý úplně stejné senzory jako Galaxy S21. To znamená stejný hlavní 12-megapixelový fotoaparát s optickou stabilizací a stejný 12-megapixelový širokouhlý snímač. Pouze ten 64-megapixelový teleobjektiv, který měl ve skutečnosti asi jen 1,1-násobný optický zoom, zde nahrazuje 8-megapixelový teleobjektiv s pravým 3-násobným optickým zoomem. A tomu všemu teď šéfuje Snapdragon, a ne Exynos. A podle srovnávacích recenzí Galaxy S21 a S21 Ultra podával Snapdragon loni u fotoaparátu lepší výkony než Exynos. To znamená, že tento levnější model by mohl ve skutečnosti, teoreticky, fotit líp než původní Galaxy S21. Pochopitelně, těžko říct pár fotek na jednom místě v jedněch podmínkách, které vám ani nemůžu ukázat. Takže mi teď nemusíte věřit. Ale když jsem vyfotil pár fotek během zkoušení mobilu na S21 FE a pak na menší S21, tak jsem viděl i na malých displejích telefonů občas rozdíly. Přišlo mi, že Snapdragon v FEčku udělal fotky s trochu vyšší saturací barev, ale bylo také o něco více detailů ve stínech a zoom vypadal u FEčka líp. Detailněji. Ten optický a hlavně i ten 30-násobný digitální, kdy jde procesing procesoru vidět nejvíc. Dokonce i náhled ve fotoaplikaci v hodně tmavých místech pokoje u FEčka tolik nešuměl, jako to měli vždycky ve zvyku všechny S21. Ještě jednou opakuji, že v praxi můžou být rozdíly mezi telefony minimální. Žádné. Nebo naopak bude FEčko horší, když vezmeme v potaz celkové focení za různých podmínek na různých místech. Kdo ví, uznejte ale sami, že větší, levnější Galaxy S21, která obětovala trochu kvalitu konstrukce a materiálu, nebo taky super haptiku, za krapet lepší hardware a foťáky, za zachování všech funkcí, nezní marně ani letos. Když vezmu v potaz nejbližší konkurenci, tak Samsung nevypadá vůbec marně. Vlastně to zní slibně, ale upozorním, že to mluvím o ceně, kterou bude mít S21 FE v akcích. V prodeji bude tento model od zítra 5. ledna a bude stát 18 999 korun ve verzi 6/128 GB. To je velice nadsazená cena v době, kdy jsme viděli, co dokáže levnější Pixel 6. Za chvíli přijde nová generace konkurenčních mobilů a S22 je na obzoru. Ale tuhle cenu Samsung jako vždycky nemyslí úplně vážně. Ode dneška na minimálně měsíc, ale znáte Samsung, určitě to bude mnohem díl jak měsíc, nebo se to bude každý druhý měsíc opakovat, bude na Galaxy S21 FE výkupní akce. Stačí koupit telefon, dát vědět Samsungu, on si přijede pro váš starý mobil a dostanete poté zpět 4000 korun. A tenhle bonus platí pro jakýkoliv telefon. Můžete tam hodit klidně starou, já nevím, Nokia nebo Alcatel, to je jedno. Bum, a najednou stojí S21 FE 14 999 korun. To už je zajímavá cena. A verze 8/256 GB vás když tak vyjde o 2000 korun dráž. A to do toho ještě nepočítám výkupní cenu toho vašeho starého telefonu, když to bude něco hodnotnějšího. 4000 jsou čistě bonus za využití výkupní akce. A ještě teď máte nárok na pojištění Samsung Care Plus na rok zdarma, které kryje všechno možné, třeba i poškození displeje po pádu na zem. Se spoluúčastí 1500 korun, ale pořád fajn. Sečteno, potrženo, já jsem nyní na testování Galaxy S21 FE zvědav. Jsem zvědav, jestli se potvrdí ty moje rychlé postřehy z foťáků. Jak moc se tu bude nechvalně známý Snapdragon 888 zahřívat. Co výdrž baterky, co přední kamera a podobně. Protože jestli se nic vyloženě nepokazí, tak opakuji, pouze s tou výkupní akcí může podle mě tenhle mobil zaujmout. Uvidíme. Nakonec FEčko rovnou neodepisuju. A už to je víc, než jsem upřímně ještě před měsícem čekal. Takže tak.